chcete nechat pomoct tím, co pro nás naši předkové vytvořili. Jak my věříme, pomocí inspirace, kterou dává sám Nejvyšší. Už Dostojevský řekl, že krása spasá svět. A Benedikt 16. když dále hovoří o této myšlence, pak říká, že je to především krása víry, která zůstala nedotčená zlem, které je člověk přináší do tohoto světa. A
Thank you.
Infidelium.
Thank you.
Ostende.
Thank you.
Since you taught.